musíme otevřít čerpadlo a pustit se do toho, jo? Hej, babračka práce. To je jako rychlost startera. V prvé řadě zapneme stanici. Tak. To je levotočivé vstřikovací čerpadlo. Tady je páka, kterou se přehazuje levá, pravá. Jo? T3 má pravotočivé. Jo? Podle toho, jak je rozvod, tak podle toho se dává, protože někdy je mezikolo, jo? Tak podle toho se ještě dává potom to točení čerpadla. Levé, pravé. No, tak a teď se nám to musí točit tam. Vidíš to, jak se točí? Nebo točíme, jo? To čerpadlo už běželo před 2 dny 4 hodiny, teď ho necháme zahrát 10 minut, jo, aby jsme mohli začít měřit. Pane Grusman, my jsme si mohli... Máme čas. Já ještě musím pracovat, ty už ne. Začíníte. To je tak pěkná práce, ty motory. Tak, podle toho vidíme, že jsou tady velké rozdíly, to znamená, musíme sundat víčko boční, aby jsme se dostali na regulační tyč, kde bude muset seřizovat dodávku jednotlivých elementů. Takže my jsme to čerpadlo zahřáli a ono je teďka tak, jak bylo. Ano, tak je, bylo v tom ale autě, ne, budeme na něm ano dělat. Tak, a teď vidíme, že je tam velký rozdíl mezi nima, musíme otevřít čerpadlo a pustit se do toho, jo? A ty rozdíly jsou jako v tom, že co, že to, co to ukazuje teda, ty výšky těch, Jeden oproti druhému. že musí být stejná hladina. Všechny stejné a je to v 0,4 kubíku. Tady to máš v předpise. Jo, jak to mám Určité chápat, množství. že to tlačí určité množství jako za nějaký čas, jo? Ano, za zdvih. Za zdvih. 200 zdvihů vyhodí to tady 18,6 kubíků, jo? Aha, to je norma, co by to mělo dávat. Ano, Jo. ale mezi jednotlivýma elementama je rozdíl a my je musíme sjednotit. A pak Tak, uděláme tady tuto, první uděláme, ať mezi nimi není rozdíl. Tak, uděláme stejné a pak Mezi nimi budeme a řešit. pak uděláme Dodávku. seřízení dodávky. Aha, dobré, už to trochu chápu, aspoň tak. Já jsem říkal, že se s ničím neseru. Tak proto jsem chytil vstřikovací čerpadlo, zazátkoval jsem ho komplet a hodil jsem ho do nádoby s vodou. Jo. No, Je ponořené ve vodě. Vidíš to? no. A teď ukázal... Vidíš tady ten vzduch? A vidíš vodu, hladinu? No hladinu vidím, ale vzduch nevidím. Jakože utíká někde vzduch? Vidíš? No to vidím, že to tlakujete, dobré. No, nevidím bublinky. však nešly, tak je bublinky. těsné. Takže i toto přetěsnění... Takže ne. Jakože... Na 2 atmosféry bylo úplně suché. Dobře, takže funguje, je dobré. To je to, co jsem říkal, že se s ničím neseru. Jo, dal jste tomu dávku vzduchu. Tak jako rychlejší zhodnocení, jo, že hodíš ho do vody a jak vidíš bublinky, tak je víš to kde. špatně, jasné. Jo. Mě právě zajímalo, proč to tu někdo tak tmelil, jestli ty netěsnosti budou, nebudou, protože jsem to tady trochu tím čištěním, tím čištěním trochu tady, ten tmel jsem obral a pak jsem si říkal, kůrňa, kdo ví, jestli to nepoteče, nebude jako netěsné, ale asi dobré. Jako na tom motoru to čerpadlo vidět nebude, že ono je pod deklem. Já ti ho nafouknu vodou, je ve vodě zase. No tak teď víme, že je dobré, leda, že by se to teďka nějak prořízlo.
Se mi líbí, zdrbaná dodávka, ale červená blomba. Tak se s tím nikdo nepáral. Prostě to tam dali. Tak pro ty vojáky to jelo. No. Pro vojáky. Vojáci ti drželi kvalitu výroby v Tatře, protože jak něco uteklo, tak pohrozili, že zastaví výrobu. Jo, ale tady to auto už prošlo asi vojenskou jinýma opravama, ano. A kdo ví kde si... Ano. To bylo napsané na štítku někde v Olomouci, takže to mohlo, kdo ví, kdo to dělal. Štykovací čerpadlo má za úkol vlastně dodávat palivo pod určitým tlakem v určitý moment, že? Jestli to dobře chápu. No. Takže proto je potřeba to zeštelovat asi, ale to by řekl pan Grossman. Přesně podle normy a podle seřizovacího předpisu. A seřizovací předpisy jsou tady v této knize a mám jich pro většinu střikovacích čerpadel, které v Tatře vyráběli. Jako montovali, tak, pardon. Toto je dopravní palivové čerpadlo. Jo, není zapojené, protože motor šel natočit. Funguje, když zkouším přetlak prstem jenom a motor ti běžel dobře. Takže dodávka šla. Takže palivo bylo. Který má víc? Tak. A je to 1 a 6. Tak, zkusíme. Tak, okem se podíváme první, které nám utekly. 1 má 21, 2 19,6, 3 20,6, 4 18,4, 19,2, 6 je vysoko 21,6, 20,20. Tak, nás bude zajímat hlavně 6, 1,2 a 1. Ty dva bychom měli mít na oku. Tak 100% dodávka tady je 18,6, 19,1. V prvé řadě sundáme ty dva. Vypustíme. Je tady určený 200 zdvihů, to je tady. Vidíš tečku tady? Na 200 zdvihů za elementu. tam nějaký čas, jo? Na 200 zdvihů při těch otáčkách. Tak se na to podíváme. 1 20,8, 6 21, ostatní jsou 19, 20, 19, 20, 20, 19. Dobré, nám utíká 1 a 6, jo? Ve spektru otáček. Že ty jsou jako odskakujou. No, tak ty dva budeme muset spravit, jo? To znamená, že se povolí ten cmen a musí se to otočit se a zatáhnout, jo? Ale nesmíš ho povolit úplně. Jenom suvně. Dobré. Teď uvidíme, jestli jsme mu ubrali nebo přidali. A tak, jak jsem říkal, teď se ukáže, jestli mu ubereme nebo přidáme. Přidali, takže máme moc. Máme moc. Musíme opačně. Tak, uděláme opačně a je to. Toto je babračka práce. Tak jsme ubrali, ale ještě je pořád moc, tak ještě budeme se tak jemné, tam se dotkneš. Jo, tak ještě ťuknem asi. Už jsem to pochopil. Pochopil jsem, no, na jednu, na druhou stranu, takže my jsme přidali, teďka ubíráme.
už jsme se snížili, máme tam nějakých 21, potřebujeme 19, kolik to bylo, 4 nebo? No, tak, aby to hrálo v rovině s druhýma. Tu 6 bychom pomalu mohli nechat. Pustíme se do té 1, jo? Jsme se tak tretili. Ta 3 tam teď vyskakuje, že? Jak to vypadá dobře. Kontrolujeme. No. Tak. Tu máme 19, 4, 19, 4, 3 je víc, 19, 2, 19, 2, 19, 6, 6, 20, 7 a 19, 4. Už jenom ta 3, ale podíváme se, co nám dělá na 700 otáček. Trojka. 3 ještě furt. Trošku ji uberem a pak uděláme dodávku, jo? Ach, tak, té 3 musíme trochu ubrat. Hej! Teď vypadají dobře. V jakém jsou rozmezí? To máme 19,4, 19,2 až 28. Tak, 18,6 až 19,1. To znamená 4,5. Desetiny jako může být rozptyl. Rozptyl, ano. My máme 19,2 až 20, že? No, ano. Takže máme 8. 8. Tak, takhle. Devatenáct 4, 19 6, 20, 19 4, 19 4, 19 6, 19 6, 19 4. Paráda. Podíváme se, kolik tam má být. 18 6, 19 1. 5 rozdíl. Necháme tam. No, tam je to jako... No. To jsme teďka přidali a vyskočilo nám to zase nahoru. To je fakt minimum, to tam člověk klepne. To by si musel hrát. Dobré. A potom, jak nám pasuje těch 700, 17 až 18, aby tam bylo, jo? To znamená, kdyby bylo hodně, tak musíme celou dávku ubrat, jo? Protože teď jsme o 0,3 výš. Teď to máme srovnané. Máme ty hladiny, že to tlačí přibližně stejně. Ale jak jste to říkal, že to tlačí jako víc, než má, že? Na všech. Ano, dává nám to, je to silnější, to čerpadlo. A když je to přes charakteristiku a není moc dobře udělané hlavy, tak zase by to šlo na kouř. Jo? Takže to stáhneme na všech. Stáhneme celkovou dodávku, jo? Snížíme ji celkovou. Ta celková se dělá na dorazu vzadu. To je omezovací vstřikovací čerpadlo s omezovacím regulátorem. Jo? Do jeřábu se používá s výkonnostním regulátorem, aby ti sám přidával, když mu klesnou otáčky, jo? Když to tady musíš pedálem přidávat, jo? Tak, tady se dělá jako celková dodávka, jo? Výška dodávky. Tam jsme jenom serizovali mezi sebou elementy. A teď trošičku beru, tak. Necháme ti to radši na horní hranici, a ti to jezdí. Ať to jede pořádně. Kdybych Tak. s tím jel někam na ten Dakar. Dobrý. Tak, jinak otáčky
se seřizují přitáhnutím pružin. Polotáčky na pružině je 50 otáček na maximálce. A tady se dělá spodní otáčky, 1000 otáček, jako 500 otáček čerpadla. To je 2:1. Osmnáct 4, 18 6, 18 6, 18 4, 18 8, 18 4, 18 2, 18 4. Rovina je dobrá, podíváme se, kolik tam má být. Na 700 otáček máme 200 zdvihů, 17 6, 18 3. Jo? Máme 18 6, 3 desetiny k dobru. Jo, takže máme trošku víc. No. Tak zkusíme 1000. 19, 19, 19, 19. Já bych nechal. Podíváme se na spodek otáčky a to znamená 500, 17 3, 18 3. 17 4, 17 8, 17 8. Paráda. Jo? Takže nebudeme seřizovat spodek otáček. Teď se podíváme na maximálku, kolik je. Konec dodávky přeběh, jo? 1140. A teď si zkusíme startovací dodávku na 100 zdvihů, jo? Na 100 zdvihů má mít 100, počet zdvihů 100, množství má mít 17 kubíků. Jo? Podívej, jak to skáče. Jak kdyby to starter točil, jo? Jako ta rychlost. Starter. To je jako rychlost startera. To otáček s přidavačem paliva, teďka co zkoušíme. To je co za pokus? Začátek zavírání. Jak ona se začala vracet, No. tak regulátor začal sám ubírat dodávku. Už nedává. Ano. Jak se to pohlo? To jsou ty otáčky 1025, 1030. Ano. A to nejlepší, vidíš, jak ti to, ta regulační tyč vrací zpátky. To je co? Motorovka. Při těch otáčkách a při sundaném palivu začne motorovka. Jako motorovku co? Jako brzdu? Motorovou brzdu. A to tam ani nebylo asi zapojené? Vůbec. To nebylo. To trhají a motorovka dělá binec na sací trubky. A i víš, Takže to se když se odpojuje? hodně používá, tak zakarbonuje přes motor sání, víš. Opona je tam, ale vím, že to dost karbonovalo a někteří to nepoužívali vůbec. No a to, co je na výfuku, co je jak ta klapka, To je ona. to je jako ono, jo? To je ona. souvislé s tím. Motorová brzda. Ona ti zacpe výfuk a tím pádem ti brzdí písty, jo? No a to je jako, proč to je tady s tím souvislé? Kvůli dodávce. Takže to- Nesmí žádné palivo už. To vypne palivo, jako dodávku. Jak vypne palivo, tak při těch otáčkách, tak ti skočí motorovka. Aha, takže to musí být souvislé, ale jo, Ano. že nemůže jít dodávka a přitom zavřít klapku. Ne, nejde. Mělo by se to Nejde. tak jako. To kontroluje. Nesmí být dodávka. Jsme hotoví? To vypadá na štamprlu teď už úplně klidně. Já to teď už, že si nebudeme nic dělat. Ne, já už nebudu dělat. Ještě tam zbylo, co si, že? Tož. Čerpadlo vypadá velice dobře, je dobře seřízené, je přesně podle předpisu.
nemá žádné rozdíly mezi sebou elementy, ty hrajou úplně v rovině, jo. Oni se s tím nějak nemazlili, oni to nechali, jak bylo rozhádané. Jasně, nikdo to nenaladil úplně nějak. To je babračka, jo, to je... Časově to zabere hodně, že, než to vyladí člověk. A viděl sám, klepneš, co to udělá. A skočí to na opačnou stranu. Těším se, až ten motor bude ve stojanu a až ho poprvé nastartujeme. Jo, ve stojanu ho zkusíme. Nachystáme nějakou dobrou, to zase já si myslím, že to nepotřebovalo větší opravu, než to má. Já myslím, že ten motor bude v takové kondici, že pro další generace tady vydrží. Akorát už nebudou takový mistři potom, takže... Ale mistři, jo. No, mistři nebudou, ale bude záznam aspoň to lidi uvidí, takhle budou si moct pustit tady náš odborný komentář. Nevím, jestli Palenka bude v té době. Palenka bude vždycky. Myslíš? To je jasné, na Valašsku bez Palenky to nepůjde. Jak zůstane ta pod Vojtovu Storolu, tak. Tak jo, tak na úspěšný dneska den, úspěšné odpoledne. Teď už si zasloužíme. Já jsem rád, že jsem se zase jako podíval na něco nového, protože člověk se k tomu normálně nedostane, jako k tím tatrovackým motorům dneska už. Je to takové vyhrávání s tím, jestli to chceš udělat solidně. Vliv na seštilování toho čerpadla má i nafta? Na motor. Na motor, na trysky. Ale vůbec na spalování, protože tam musí být přesně dané všechny vstupní hodnoty. Teplota nafty, teplota sacího vzduchu, jo, hustota nafty, barometrický tlak. A to se mi líbilo, jak jste říkal, že vám dodali jinou naftu a měli jste jiné výsledky. A jiné výsledky a to bylo zklamání pro nás. Tak jsme si museli jezdit pro naftu a už hlídat hustotu a aby byla stejná nafta. Vahovou, protože ta je 0,828 nebo 826 až 832. Jednou jsme dostali ruskou naftu, která byla řídká, ta měla jenom 826 a přitom byla silnější než ty vojenské 832. A jak si to můžete pamatovat? Ale pamatuju, pamaťuju, protože jsem to denně dělal. Tady to. Ale dobré, ale já si nepamatuju, a na těch malých úpravách, když se ti to projeví na váze, na dynamometru, jo, a teď to vrátíš zpátky a teď hledáš, kde to bylo. To je neuvěřitelné. Tam my jsme museli mít konstantní podmínky, protože to nešlo. Ale vy máte, vaše generace má hlavu. Ne, to se muselo dělat ručně, očima. My už nemáme hlavu. My už ale teď počítač, když jsme měli logaritmické pravítko a s tím jsme jeli všechno. No, právě. My jsme věřili teplotu sání skleněnýma teploměrama a on mi ukazoval hodnoty prstama přes sklo, kolik je pomocní. No to nechápu. My jsme asi blbí. Jako ručním otáčkoměrem se měřili otáčky, takové byly kdysi brzdy. Dar.